Arteria temporalis superficialis je konečnou větví arteria carotis externa. Prochází před ušním bolcem, kde ji také můžeme na úrovni porus accusticus externus, ale i výše nahmatat. Arteria maxillaris čelistní tepna vystupuje z arteria carotis externa a její průběh se dělí na 3 části. Pars mandibularis, pars pterygoidea, pars pterygopalatina. Arteria meningea media je větev z arteria maxillaris, odstupuje v její pars mandibularis. Arterie odstupuje z kmene směrem vzhůru, v praxi je snadno identifikovatelná díky očku, které kolem ní vytváří 2 raménka N auriculotemporalis. Ale tepna prostupuje přes foramen spinosum do střední jámy lebeční. Arteria tympanica anterior přední bubínková tepna, glazeriánská tepna, je větví mandibulární části maxilární tepny. Prochází petrotympanickou štěrbinou a vstupuje do středního ucha, kde přispívá k vytvoření kruhové anastomozy kolem bubínku. Arteria auricularis profunda. Nevýznamná větévka arteria maxillaris k čelistnímu kloubu a zevnímu zvukovodu. Arteria temporalis profunda posterior. Arteria temporalis profunda tepna odstupující z arteria maxillaris jde do musculus temporalis, na každé straně existují 2 tepny. Arteria temporalis profunda anterior. Hluboké temporální tepny jsou 2 tepny hlavy. Zestupují mezi musculus temporalis a perikranium. Mezi jinými cévami anastomují se střední temporální tepnou. Zásobují spánkový sval. Arteria canalis pterygoidei tepna jdoucí skrze canalis pterygoideus dorsálně k tuba auditiva a k jejímu okolí. Arteria sphenopalatina. Tepna původem z arteria maxillaris prochází skrz foramen sphenopalatinum k nosní a čelistní dutině. Arteria infraorbitalis. Konečná větev arteria maxillaris v canalis infraorbitalis vydává arteria alveolaris superiores anteriores a poté vstupuje skrz foramen infraorbitale do měkkých částí obličeje. Zde má spojky s jinými obličejovými tepnami a spolu s nimi zásobuje nos, dolní víčko a horní red. Arteria alveolaris superiores anteriores. Tepénky, které jsou konečnými větvemi arteria infraorbitalis, ze které odstupují v canalis infraorbitalis. Arteria alveolaris superiores posteriores. Tepna, která je větví arteria maxillaris, zanořuje se při tuber maxillae do alveolárních kanálků a větví se ke stoličkám a premolárům horní čelisti, zásobuje rovněž přilehlou dáseň a stěnu antra. Uvnitř kosti vydává spojky k arteria alveolaris superiores anteriores. Arteria palatina descendens. Laterální tepna pocházející z arteria maxillaris po průchodu canalis palatinus major se větví na patře. Arteria palatina major. Patrová tepenka po výstupu z foramen palatinum majus se větví v patře, pokračování arteria palatina descendens. Ramus mentalis konečná větev arteria alveolaris inferior vystupující z foramen mentale zásobuje měkké tkáně krajiny brady a části dolního rtu. Arteria palatina minores malé tepny, které opouštějí arteria palatina major již v kanálu a skrze foramina palatina minora jdou do měkkého patra, které zásobují. Arteria buccalis. Větev arteria maxillaris zásobuje musculus buccinator, tvář a část sliznice předsíně dutiny ústní. Ramus milohyoideus větev odstupující před vstupem arteria alveolaris inferior do canalis mandibulae doprovází nervus milohyoideus stejnojmenným žlábkem mandibuly do musculus milohyoideus anastomuje z arteria submentalis. Arteria masseterica. Laterální tepna odstupující z arteria maxillaris a skrz incisura mandibulae přicházející k musculus masseter. Arteria alveolaris inferior. Větev arteria maxillaris vstupuje skrz foramen mandibulae do kanálu dolní čelisti, který opouští skrz foramen mentale. Děkuji za pozornost, uvidíme se příště.